řadě, na té panské zahradě. Štěpuje tam šuhajíček, dvě mísenský jabloně. Štěpuje tam šuhajíček, dvě mísenský jabloně. Štěpuje, štěpuje, starý děvče miluje. To děvčátko černovoký ďábel podvozuje. To děvčátko černovoký ďábel podvozuje. Jako rys, nebez Bela nechodila s minářama na rybis, nebez Bela nechodila s minářama na rybis. Ale to ti škodí, které máš u vody, mináři tě převáží, jo, za podu na jahody, mináři tě převáží, jo, za podu na jahody. Tak, milé dámy, vážení pánové, váš potlesk patřil opět Brněnskému rozhlasovému orchestru lidových nástrojů. Společně s nimi se také tady objevil další z gratulantů, kterého představíme později, a to ten mladý muž, který hrál na dudy. Jmenuje se Michal Marhold a za chvilku uslyšíte i samostatně. My se opravdu blížíme už k přímému přenosu, takže ještě jednou poprosím, pokud jste ještě někdo nevypli mobilní telefony, tak tak učiníte, protože potom už bude pozdě. A skladbou, která zazní teď, se přesuneme přes celou hodinu a poté už budeme svědky nejenom my tady v sále, ale také všichni posluchači a milovníci folkloru v celé České republice a doufám, že se budeme těšit z dnešního slavnostního koncertu. Právě teď zazní temperamentní maďarská rustikální skladba Seky muzika v úpravě László Guliáše a bude vlastně tím přenosem, který nás dá na vlny Českého rozhlasu Brno. Příjemný hudební zážitek a krásný večer. Thank you.
Nádherný dubnový večer, dámy a pánové, zde se v sále Brněnského besedního domu a dobrou pohodu přeji také všem posluchačům a milovníkům folkloru, kteří si nás naladili na vlnách Českého rozhlasu Brno v rámci studia Noc, takže nás teď poslouchají lidé po celé republice a ostrý obraz i zvuk a také krásný večer přeji všem, kteří nás sledujete ve videopřenosu na YouTube. Společně a veřejně tady slavíme krásné životní jubileum legendární straňanské zpěvačky, nenapodobitelné interpretky zejména balad a milostných písní svého regionu Vlasty Gricové. Tato úžasná, usměvavá a také energií sršící dáma profesí malířka skla získala pěvecké základy a především repertoár od své maminky, která se jmenovala Alžběta Končitíková. Samozřejmě od ní čerpala mnohé folklorní skladby a také skladby od různých sběratelů. Jejich rodinná pěvecká sounáležitost je zachycena ve filmu Zpěvačky z pomezí z roku 1981 v režii Karla Fuxy. Nejdříve tato milá dáma zpívala ve smíšeném pěveckém sboru Moravských skláren a poté také v jazzové kapele svého bratra. Současně docházela i do ženského sboru Strání, kde si ji všiml cymbalista Jaroslav Čech a primáš Jaroslav Staněk. Když pak hledali do svého souboru Hradišťan zpěvačku, tak si pozvali teprve 15-letou Vlastu Gricovou a od roku 1968 začala Vlasta Gricová účinkovat i společně s brněnským rozhlasovým orchestrem lidových nástrojů. No a přišla i další účinkování v lidových souborech, a v roce 1985 jí u Suprafonu vyšla první deska. Dnes pomáhá Vlasta Gricová s výchovou straňanských dětí v místní písňové tradici. Tolik krátce z Vlastina života a už za chvilku vám tato dáma vás pohladí svým hlasem v písni Těžko temu kameňu v úpravě Pavla Trkana. No a poté už přijdou první gratulanti. Ten první bude opravdu malý, bude nejmenší z těch všech, kteří tady dnes budou. Jmenuje se Tomáš Harvánek, je z Břeclavy, má 11 let a získal v minulém roce 3. místo v soutěži zpěváček. Bude zpívat, bude verbovat, bude to jedinečný zážitek. A ty verbuňky se jmenují U Dunaja šaty prala a U Prešpůrka na Frajplaci. Jaroslav Jakubíček je a jistě zůstane i autorem největších množství úprav pro Broln. Dvě písně ze středoslovenských Ovčovských důbrav a Očové s názvem Vyletěla holubička a vydala se na Kokavu zaspívá nejmladší kmenová zpěvačka Brolnu, 16-letá Kamila Šešovičková z Ložic. Jasný ženský hlas pak nahradí mužský. Přijde jeden z nejvýraznějších zpěváků regionu Hanácké Slovácko Jan Zaviačič, který upravil řadu písní z tohoto regionu a dnes zpívá táhlou píseň Brumovice a Verbuňk a v Tembrně. No a posledním gratulantem bude mladý muž, který tady už dnes jednou byl, mladý dudák, vítěz celostátní soutěže základních uměleckých škol ve hře na dudy Michal Marhold, dnes už pravidelný účastník koncertů Broln a ten nás osvěží veselou skladbou Dudácký tanec v úpravě jedné z ústředních postav západočeského folkloru Zdeňka Bláhy. Dámy a pánové, přichází naše oslavenkyně, paní Vlasta Gricová. Těžko temu kameňu, co pod vodu pluje,
těžko temu kameňu. Co pod vodu bluje, ještě je temu těže. Ještě je temu těžej. Hej, do koho miluje? Já jsem sama taková, já jsem milovala, já jsem sama taková. Ošidilňa syneček, ozelený věneček. Hej, ostala jsem sám. Stala jsem samotná, jako ta hrdlička. Ostala jsem samotná, která pobolí léta, která pobolí léta. Hej, hledá sokolí, thank you.
voda je tě na sto.
Brumovice, na pěknej rovince, chodil jsem tam k jednej švarnej dívce, chodil jsem tam k jednej švarnej dívce. Chodil jsem tam, ale už nebudu, zarůstá mě chodníček leluju, zarůstá mě chodníček leluju. A v tém Brně prostřed rynku zeleňá se, roste tam Mariánek, netrhá se. Já ho musím utrhnout, já kdybych měl zahynout, a na tebe, moje milá, zapomenout. Já ho musím utrhnout, a na tebe, moje milá, zapomenut. Já ho musím utrhnout, já bych měl zahynout, a na tebe, moje milá, zapomenut.
Dámy a pánové, Michal Marhold, brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů a samozřejmě umělecký vedoucí a primáš František Černý jsou tady pořád s námi. Jsou gratulanty naší oslavenkyně Vlasty Gricové. No a těch gratulantů ještě pořád není dost. Tentokrát bych přivítala dámu, která samozřejmě se řadí mezi kmenovou zpěvačku Brolnu. Jmenuje se Lidka Malhocká, pochází z Velkých Pavlovic a milostné písně z tohoto regionu, který se nazývá Hanácké Slovácko, vybral a upravil pro Lidku náš kontrabasista Pavel Trkan. Úpravu nazval Košulenka tenká. Etnograf, zpěvák, tanečník, sběratel a také upravovatel lidových písní Dušan Holý je nositelem tradice rodu Holých na Horňácku. No a málo kdo dnes ví, že vážený pan profesor Dušan Holý je vítězem soutěže v tanci od zemek na Mezinárodním folklorním festivalu ve Strážnici v roce 1951 a také nositelem ceny Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici jako režisér pořadu Muzikantská večera z roku 1983. Jeho prvním zaměstnáním bylo místo sólového zpěváka a odborného poradce Brolnu. V příštích dnech tento muž oslaví také životní kulaté jubileum, ke kterému připravujeme jeden z našich dalších pořadů. A přejeme mu hodně zdraví, svěžesti a elánu do života. No a připomeneme si jeho vlastní úpravou sady horňáckých písní s názvem Setí sokol. Zpívat bude František Černý. Známý a krásný valašský starodávný s názvem Pacholíčku můj je spojen s dalšími dvěma velkými folklorními osobnostmi, tentokrát z Valašska. Nedávno zesnulým skvělým muzikantem, hudebním redaktorem Českého rozhlasu v Ostravě, upravovatelem, uměleckým vedoucím a cymbalistou cymbálové muziky Technik Janem Rokytou, který tuto píseň upravil pro valašskou pěveckou legendu Jarmilu Šulákovou. Dnes si uslyšíme v podání Kláry Obručové-Blaškové. No a už před více než 40 lety začal spolupracovat umělecký vedoucí a primáš Lubomír Málek se zpěvačkou Vlastou Gricovou v uherskobrodském souboru Olšava. No a přibližně stejná doba je i jejich hudební pouť s Brolnem, jehož jsou oba dodnes aktivními zpěváky. Lubomír Málek zaspívá milostnou píseň z Kopanic, která se jmenuje Močiar Močiar. A nebude tu dnes chybět ani Sirba z Dunajské delty a Tanec z Ardealu. Jsou to dvě temperamentní skladby, které podle rumunského originálu zapsal František Dobrovolný. Zazní v podání našeho solisty na tarogato Petra Vysloužila. Příjemný hudební zážitek.
choď k nám, synečku, když já ti nekážu, já naše dvěrečka pantlama zavážu. Zavaží, dcerečko, zavaží modrýma, však já jich rozvážu slovama dobrýma. Panenko tvej zrady, šel bych na jablíška do panské zahrady. Nebojí se, synečku, však já tě nezradím, já naše okénko šátečkem zahradím. Sedí sokol na javori, sedí sokol na javori, prebírá si drobné pery. Došel na něho starý jagár. Došel na něho starý jagár. Já tě, sokol, zastřelím. Nestřílaj ňám jagaričku. Ej, nestřílaj ňám jagaričku. Mama lučky, sokoli, krásné pole. Ej, za Dunajkem krásné pole. Tam půjdeme, děti moje, jak ju přes plot presaďoval, tak svej milej prikazoval. Daj si, má milá, pozor, půká větrík od hor, půkne na tě.
odežní ta pláka. Pacholíčku můj, koníčky šíruj, pacholíčku můj, koníčky šíruj. Pojedeme přes to pole, kde je potěšení moje, malovaný dvůr. Pojedeme přes to pole, kde je potěšení moje, malovaný dvůr. Když tam přijeli, všetci hleděli, když tam přijeli, všetci hleděli. Já co je to za panenka, že se veze jak hraběnka, šestíma koněmi. Já co je to za panenka, že se veze jak hraběnka, šestíma koněmi. Udělala tým vsetínským mladenečkem.
nás durí. Močiar, močiar, černý močiar, šel bych, milej, dnes na večer, ale má ten močiar moří, močiar moří. Nemůžem k nej do komorí. Ale já dám, tak spraví ti ten močiar dám, zavozí ti. Už je močiar zavezený, zavezený. Aj obloček otvorený. Večer přijde, miluješ ňa, miluješ ňa. Přijde druhý ovraváš ňa.
Dámy a pánové, Petr Vysloužil. A pro mě je velkou ctí, že vedle sebe mám tuto usměvavou, energickou, sršící, neustálým optimismem dámu, která 9. února oslavila svoje životní jubileum. Jak jsem před chvilkou jsme se o tom bavili, je to 50 na 20 nebo opačně? 20 na 50, jasně, protože to se už neříká, že? Ale já myslím, že paní Vlasta vypadá neustále na takových 55 až 60. 20 a 50, takže bychom to rozhodně mohli dát. Ale mně bylo řečeno, že se mám určitě zeptat, proč jsi Vlasta? No, zkrátka, můj tata tenkrát v té době fajčil cigarety Vlasty. A takže jsem to jméno vlastně získala, aniž by teda bych byla nějaká bojovná Vlasta, nebo tak jako kvůli cigaretám. Já samozřejmě mám za úkol, protože blahopřát budeme ještě dneska dlouho, ale chýlí se čas přímého přenosu, tak bych ráda za všechny posluchače Českého rozhlasu, kteří poslouchají v rámci koncertu Studio Noc tento přenos, protože jsou veřejně svědky tohoto krásného koncertu, taky za všechny diváky, kteří se dívají na internetu na YouTube, protože nás vidí a samozřejmě vidět nás budou dál, a také za všechny v sále tady v Besedním domě. Hodně zdraví, hodně lásky, osobní pohody a opravdu pořád ten nezlomný úsměv na rtech. Všechno nejlepší. A už jenom opravdu poslední věc. Ještě si Vlasta sedne někdy na motorku? Ježíš, to ne, to já jsem jezdila opravdu jenom kvůli té písničce, a tenkrát jsme měli ve Stráni asi 2 osobní auta a několik motorek, takže to nebylo takový problém dojet do Hradiště, ale teď už bych na to asi těžko. Lidé jako spolu jezdit. Dámy a pánové, paní Vlasta Grycová tady samozřejmě zůstane a bude zpívat úplnou novinku. Ta byla nahrána na záznamy Českého rozhlasu, je v úpravě Pavla Trkana. A poté tady bude samozřejmě cymbálová muzika Husličky, tvoje dcerka Anička Přikrylová, společně s ní 2 vnučky, Helenka a Veronka. Takže budete zpívat, budete hrát a mým úkolem právě v tuto chvíli se rozloučit s posluchači Českého rozhlasu. Koncert Studia Noc se pomalu chýlí ke konci, ale videopřenos na YouTube stále pokračuje, takže pokud se chcete přesunout o svých radiopřijímačů právě k internetu, tak rozhodně to udělejte, protože tam budeme pokračovat dál. Přeji vám klidný zbytek večera a nabízím čerstvou novinku v úpravě Pavla Trkana. Zpívat vám bude paní Vlasta Grycová. Čaško mi je na sredjenku, čaško. Čaško mi je na sredjenku, čaško. Že som sica zalúbila, očienka, sivé, ľúbia sa mi tvé očienka, sivé. Myslela som, že sú spravedlivé. Keby somca nebola poznala,
slunce nebola poznána. Bola by som šťastlivá. Bola by som bez všetkej starosti. Bola by som bez všetkej starosti. Včil mi žalosti. Včil mi puká srdce od žalosti. Kebych ja vedzela, kde môj milý kosí, ja bych mu doniesla v pohárenku rosy. Ja bych mu doniesla v pohárenku rosy. V pohárenku rosy, na tanierku syra, najeď sa napísa, holúbenka sivá. Najeď sa napísa, holúbenka sivá. Kebych ja vedzela, kde môj milý pase, navarila bych mu na lišicu kaše, navarila bych mu na lišicu kaše, na lišicu kaše, na misku trhanců, aby ma zavolal v nedelu do tancu, aby ma zavolal v nedelu do tancu. Aby ma zavolal v nedelu do tancu. Zahrajte nehuci, zahrajte nepěkně, však já vám zaplatím, mám peníze v pekle. Yeah!
Dámy a pánové, váš potlesk patřil naší milé oslavenkyni, paní Vlastě Gricové, společně s ní také ženský sbor Netáta ze Strání, no a nechyběla ani cymbalová muzika husličky společně s primáškou a dcerkou paní Vlastičky Anou Přikrylovou, takže ještě jeden potlesk pro ně. Vzhledem k tomu, že čas se neúprosně krátí a dnešní slavnostní koncert, který byl veřejnou oslavou právě zpívající malé rečky Vlasty Gricové, tak už bohužel bude za chvilku končit. Ale ještě teď mi dovolte, abychom už konečně také oficiálně pozvali všechny gratulanty a veřejně poblahopřáli Vlastě Gricové k dnešním narozeninám. Takže samozřejmě kromě těch, co tady už samozřejmě stojí, a společně s Brněnským rozhlasovým orchestrem lidových nástrojů, s primášem a uměleckým vedoucím Františkem Černým, které tady vítám. Dobrý večer. Tak bych ráda pozvala na pódium Kláru Obroučovou-Blaškovou. Lidku Malhockou. Další kmenovou zpěvačku Kamilu Šošovičkovou. Také vám tady zpíval Lubomír Málek a Jan Zavjačič. No a zbývají nám dva pánové, ten starší se jmenuje Michal Marhold a hrál na dudy. A verboval vám tady 11letý Tomáš Harvánek. Toto všechno jsou naši gratulanti. No a teď přijdou ti, kteří opravdu přijdou poblahopřát Vlastě Gricové k jejím krásným narozeninám. Takže mi dovolte, abych na pódium pozvala šéfredaktorku Českého rozhlasu Brno, paní Hanu Ondriášovou. Dobrý večer. Dále produkčního brněnského rozhlasového orchestru lidových nástrojů pana Milana Zelinku. Dobrý večer. No jako gratulant nesmí chybět také primáš a umělecký vedoucí Brolnu, pan František Černý. Tak dámy a pánové, zde tady v sále Brněnského besedního domu i vy diváci, kteří sledujete stále videopřenos na internetu, na YouTube, tak já doufám, že jste si to krásně užili, že na ten dnešní večer budete dlouho, dlouho vzpomínat a že když uslyšíte Vlastu Gricovou někde zpívat, ať už na vlnách Českého rozhlasu Brno nebo kdekoliv jinde, tak si vzpomenete právě na tuto veřejnou gratulaci, veřejný koncert, který proběhl právě tady v Brněnském besedním domě. Pár věcí o Vlastě jsme se už dozvěděli, ale já myslím, že jsou tady tací milovníci folkloru, kterým netřeba tuto úžasnou usměvovou dámu představovat, takže o její cestě životem určitě vědí všechno. Já možná si dovolím, vzhledem k tomu, že přímý přenos, aspoň co se týče vysílání Českého rozhlasu, už skončil, Vlastičko, my jsme nestihli probrat úplně všechno. Teďka na to máme celkem jako aspoň chviličku čas, než budou ty přídavky. Já jsem nezvládla se zeptat na to, jestli si třeba ještě někdy zaspíváš, protože v mládí si zpívala s kapelou, jazzovou kapelou svého bratra. Tak jestli ještě někdy si zaběhneš třeba a odskočíš někam jinam. Teď myslím, co se týče hudby. No já jsem došla na to, že opravdu ten folklor mám asi nejradši. Takže jsem to docela brzo opustila, ale jako byla jsem ráda, že jsem mohla zkusit i tady tuto muziku. A já myslím, že zpívání je krásná věc, takže si zpívajte v jakékoliv muzice. Vy jste to měli vlastně odmala.
Protože maminka Alžběta Končitíková byla úžasná dáma, díky které, nevím, jestli si říkalo jenom jí studnice, která vlastně vytahovala ty balady, písničky doslova z paty. Říkalo se tak i tobě, nebo to byla hlavně maminka? No tak hlavně moja maminka, ta mě naučila vlastně asi do těch 10 roků všechny ty svoje písničky, a i ty nepatričné kolikrát. A jako potom už mě to provázelo celý život, takže to, co v té hlavě mám, tak je asi teda od té maminky. Co si mám představit pod pojmem nepatričné? Nepatričné, tak já nevím, třeba zpíváme, taká saní příležitost stala, jednému jsem za 3 groše dala. A takové jako různé, a já jsem to strašně ještě, vím, že jsem zpívala asi v první třídě, jak nás pan řídící bral do školy, tak jsem zpívala, že u sousedu je veliký topol, na něm sedí černooký sokol. Sedí, prevelice výzká, beťar šohaj, co děvčata stíská. A oni, ty maminky, my jsme zpívali asi na svátek matek, tak se tak jako usmívali a mně to připadlo jako úplně normální běžná písnička. Taky jsem se dozvěděla, že vlastně texty, třeba na nahrávky, se učila, protože jsi byla 40 let ve sklárnách, proto také zpívající malérečka, tak vlastně během toho malování, jak to šlo učit se text a ještě do toho pracovat? No já jsem měla tak jako u zdi jsem měla ten verpánek, jak se u nás povídalo, a to jsem si po každé písničku postavila jako před sebe, a ještě jsem měla takové sousedy, které se to během teda toho mého nacvičování naučili, takže ještě dodnes si myslím, že jsem tam zanechala kopu zpěváček, které díky tomu mému nacvičování se ty písničky naučili. No a už jenom poslední věc, já bych ráda zabředla, protože je to rodinná tradice. U vás se zpívalo opravdu od malinka. Museli jste třeba nutit k tomu zpívání, ať už Aničku nebo druhou dceru, případně vnučky, které tady vlastně taky máš sebou, nebo to už šlo tak úplně běžně, že se zpívalo a bez řečí a bude to takhle? No tak nebylo to bez řečí. Já si myslím, že oni na to došli taky postupem času, že vlastně když dělají muziku, takže si potřebuju zahrát, a jako nenutili jsme je do toho. Ne, oni si to zkrátka vybrali sami časem. Takže rákoska tam někde byla možná. Ne, já doufám, že ne. Dámy a pánové, teď už... Já bych ještě rád k tomu něco řekl. My pocházíme, Vlasička pochází ze Strání a z Korytné, to je 4 kilometry od sebe, a ona psala básničky. Vlastně řekni tu básničku, jak říká pane učiteli. Ano, tak asi jsme do památníku jsme měli napsat, který jsme zakoupili panu řídícímu, tak jsme měli napsat každý básničku, tak já jsem mu napsala: konvalinka roste v lese, pane řídící, nezlobte se. Viděli jste ten pohyb, už se mě na nic neptej, takže končím. Samozřejmě se musím loučit, protože teď už přijde na řadu hudba. Ještě jednou všechno nejlepší, milá Vlastičko, hodně zdraví, lásky, pohody, jak už jsme říkali. No a loučím se s vámi tady v Brněnském besedním domě i u obrazovek na internetu, kteří nás sledujete přes YouTube. A doufám, že takových krásných okamžiků, kterých jsme tady měli dnes snad opravdu hodně, takže je budeme vyhledávat, budeme si je vychutnávat a budeme se radovat z malých drobných radostí. Mějte se moc hezky, krásný večer. Ještě než se dáme do těch přídavků, rád bych poděkoval za krásné průvodní slovo celým večerem paní Petře Polcrové. Thank you.
však nejsem bohatá. Koupila bych si já reťaz ze zlata. Privázala bych si k němu aj svého milého. Abych se já nedostala od něho. Kdybych byla jak ta hůzka divoká, vyletěla bych si nad kraj zvysoká. Podívala bych se dolů a i svýma očima. Či nemilý nechodívá s jinýma. Tobě dobré, můj šohajku, a mně zlé. Tobě líčka červenějů, a mně ne. Tobě kvete za kloboučkem zelený rozmarín. A mě plače v kolébečce malý syn. Tobě roste na zahrádce červený. Plače v kolébečce malý pán.
akci, nevíte, prečo za mňu chodíte a já nosím netátu za fiertušku, za piatu, podle toho se jmenujeme, netáty.